Zdravím publika a dneska tady máme další videjko z Minecraftu, dneska tady jsem vlastně Martin. Ahoj. A dneska tu máme jedno speciální videjko, protože dneska tady máme úplně zbrusovou takovou menší sérii, ve kterých budeme v podstatě dělat zajímavý předměty, jako například dneska budeme craftit to nejlepší TNTčko na světě, a to konkrétně nějaký duhový TNTčko prostě, ale jak to znáte, jak jsem před rokem nějak plus minus točil takovýto craftění takovýhle prostě věcí, tak tam se craftil třeba pickaxe nebo lopata, myslím, že takovýho, a v obou dvou způsobů v podstatě jsme museli nejdřív dostat nějaký recept, aby jsme se v podstatě k tomuhle tomu vůbec nějak jako dostali, k tomu duhovýmu. Takže musíme nejdřív začít craftit různý jakoby ty nejzákladnější předměty a potom se prostě propracováváme dál. Takže jsem to celkem hodně zvědavej. Musím říct, že ta mapa je fakt v tom samém duchu, jako to bylo to předtím, takže se na to strašně těším. A pokud se vám bude videjko líbit, nezapomeňte hodit like, když bude 1000 lajků, bude to paráda. Jinak toto videjko budeme točit na dvakrát, protože to by mělo být celkem dlouhý, takže máte se, můžete se těšit na další díl. Jdeme na to, Martin už něco sebral, co to máš? Meče, tady máš. Jenom meč a ještě něco jsi tam měl, nebo mám ne? Tady ještě dřevěnou lopatu. Okay. A krumpáč kamenej. Jo, okej, okay. Tak já se zjistím, že vezmu jenom meč, ale tady musíme dát ještě nejdřív start map. Well, hello there. What are you doing here? You want to make the best TNT of all time? Jo, chcem. Do you have what it takes? Let's find out. First upgrade a crafting table. Here's the recipe. Dostal jsi nějaký recept, Martin, nebo ne? Please press F. Jo, musíš mačknout F-ko. Já jsem nedostal právě nic, ty ho máš asi ty jenom, ukaž ho schválně. Jo, tady máš. WTF, takový zmáčkej F-ko. Ježiš, o to je hustý. Ale pozor, že my si musíme upgradeovat crafting table? Jak se to sakra dělá? My máme napsáno, že máme nějakou hlínu sebrat, nebo co to je? Je to seberem. Tady nějaká hlína, Martine. Schválně, zkus to vzít, ale počkej, tady máme ještě nějakou věc, tady nějaký compressing machine. O, počkej, už to vidím. Kompresovanou hlínu potřebujeme. No, musíme zkompresovat velký počet hlíny, takže 10 hlíny musíme zkompresovat do jednoho bloku kompresované hlíny. WTF, tak počkej, mám 10 a jak to tam mám? Možná jako to zkus, hoči? Má to tam hoď. Počkej, možná to jenom přímo na tom, já nevím, jestli to, no, zkus to zmáčknout nahoře. This is a compressing machine. Jo, oh! Mám? Jako aha. Fakt? Počkej, jak to funguje, když to hodíš do toho krafťáku, nebo? Hodím to do toho krafťáku, tak jsem dostal, jo, hoď to tohleto na, dostal jsem ten upgrade, tak počkej, tak zkusím upgradeovat tohleto. Jak se to upgradeuje? Well done, you made a 2x2 crafting table. You must be so proud. Check out these new recipes. Use the chest to store old recipes. A jasně, sem můžeme dávat starý recepty, to chápu, to tam budeme dávat, ale počkej, dostal jsi nějaké jiné ještě? Jo, já jsem dostal recepty na 3x3 ten crafting table, dostal jsem jednodolarový TNTčko a flint and steel. Jednodolarové TNTčko, konečně se k tomu dostáváme, máme tady konečně nějaký novinky, takže ale počkej, ještě tady ještě ten crafták si neupgradoval, hej? Nebo... Právě že to je schválně, právě že jsem dostal jenom 5. Jo jasně, takže on to bude dělám tak, že vlastně to budu upgradeovat tady prostě 1, 2, 3, 4, 5, 6, takhle. Chápu, ještě jak to bude. Ale okay. Teda, když se koukneš tady na ten recept, na to jednodolarový TNTčko, tak ukáž. Potřebujeme... My potřebujeme... Jo. A gunpowder. Takže kde se bereme teda creepera? Tak počkej, ty vem tohle, já dojdu zabít creepera, jestli tady někde teda bude nějaký spavěr. Napravo myslím, napravo jsem viděl ty. Jo, ok. Tak počkám si teda, jak se mi tady spavnou nějaký creeperové, teda doufám, že se mi nějaký spavnou. Musíme bohužel teda čekat, než se teda nějaký asi spavnou, nebo co tam ještě máš vůbec? Nějaký mám ještě? Flint and Steel ještě. A jo. Mám třikrát, mám upgrade na 3x TNTčko na to, nebo ne 3x TNT. 3x TNTčko. 3x crafting table, ale. Ok. Sakra. Sakra, počkej a... Pojď, dobrý, mám, nice, mám 2. Já ho flákal receptem boha. Dobrý, mám další, mám 4, tak to mi nice, asi mám Monster Hunter, pojď. Na začátek asi úplně totálně stačí, počkej, hoď mi tu hlínu. To se náma. Chceš, můžeš tam flákat, hoď mi tu hlínu. Dobrý. Asi jaký a teda tady máš tu hlínu.
Já si chci vycraftit TNTčko, hej. Vycrafti to. To je v tom 2x2, jasně. Takže dej jim, je super, že máte fakt úplně takhle customizovaný kraftění, úplně VTF. Aha, já jsem jich dostal 20. Tak mi hoď půlku. Dobře, hodím ti polovinu, Martě, nevím si to. A kam to půjde ničit? Mám nějakou zónu, kde můžeme přímo ničit, jo, jako tady? Jo, tam můžeš vidět, že tam můžeš ničit písek s tím. Písek? A jo, can be placed on stone, sand and sandstone. Tak, jo, počkej. Takže možná dole k slimingům, tam je totiž sandstone. A počkej, my potřebujeme vlastně ještě ten, my potřebujeme flint and steel přece. Jo, to je vlastně pravda, to je vlastně pravda. Tak jestli máš ten krumpáč, takže bychom vykopali nějaký iron, něco prostě, ať to můžeme teda udělat. A hlavně i coal budeme potřebovat, jo. No. To je jaký to nejlepší, že víte, že Martin to dostal na začátek, Martin to sebral, takže já tady nemusím nic dělat. Přesně tak. Easy. A boha. Přesně tak. Takže ho tak, to tam. Tak. Necháme to hezky vypálit. A musím říct, jako, mně se třeba tyhle kraftící mapy hrozně líbí, že prostě fakt jako musí se jako k něčemu dopracovat. Prostě to dopracovat. Vypadá hodně dobře. Musí se k něčemu dopracovat a pak to máš. OK, a koukám, že ani v tom, v Edge, když máš Edgeko, tak craftit vůbec nemůžeš. Docela zajímavý, na, vem si to. Děkuji. Udělej a jenom tady spojím takhle. Klasický. A mám tuhle svatou věc. Yes, tak jo, počkej, zkus to zapálit, jaký to udělá boom schválně, by mě zajímalo. Podle mě to bude tak... OK, tak neudělalo to vůbec nic. Tak to hodíme sem. Počkej, musíme někam právě k písku, ale kde je písek? Písek je dole, sandstone, ale můžeme i na sandstone, můžu to všude házet, jako můžu to... Tady je písek. Aha. Hele, kaktus. Jo, pacha, na slima. Dobrý, slimák, oddělaný. Jo, počkej, oni se ještě rozdělují a teď se rozdělí na menší a jo. Hotovo. Dobrý, takže vezmi ten slime boli a zkusíme to odpálit. Aspoň máme ty slime boli právě, yes! Ale... Ty jsi to dostal automaticky do inventáře, nebo jak to je? Ne. Tak moc to zničil, já jsem to taky nedostal, ten písek, co byl dole. Což je docela naprd, abych se přiznal. Tak. Tak dobrý. Jsem čekal, že něco dostaneme. A počkej, teďko se ti tam taky něco ukázalo, jakoby, nebo máme... Causes block, causes free attack damage. Hej, nevím, jestli tady máme něco zničit dál, počkej, zkus tady třeba tady to zapálit. Zkus to zapálit tady, třeba jestli se... Zkusíme, co se stane tady. Jestli se nám něco... Právě, že ono to může odbouchnout jenom ten písek. A jako i když kde, počkej. Kde ti to ukazuje, že to je jenom jako na písek? Já tady třeba mám jako napsáno, že to je jenom jako... A jo, blue up sand. Jo, už to tam vidím, blue up, já jsem levý člověk. Jo, ale počkej. Vidíš, tady máme totiž ještě tady ten 3x3 crafting recipe na crafting table. Aha. A koukni na to, potřebujeme kaktus. Fko? Jasně, potřebujeme dvě kaktus barvivo, jeden slime velký a upgrade. Počkej, máš ten upgrade jeden, nebo ne? Právě... Jo, počkej. Takže ten upgrade musíme ještě udělat? Jakže, kde máš ten... Kde tady, máš ten tady to máme. 2x2. Takže když to tam dáme, takže... Jo, takže potřebujeme... Kompresovaný potřebujeme, no. Ten musíme tím pádem udělat, no. Ale když budeme mít, hele, já mám 11 slimů, to už stačí. Když dáme 10 slimů, tady do tohohle. Je, no to tam nechce jít. Ještě jednou, když to tam dáme, tak by se nám měl udělat přímo slime blok. Schválně. Pusto. Paráda, mám slime blok jeden. Tak já potřebuju hlínu. Já tady hodím tohleto, tak a ještě potřebuji teda ten kaktus. Získal jsi něco z kaktusu, nebo neničili jsme ho? Mám 3 kaktusy právě. Jo. Jo, počkej, tady mám malinkatý slimy, teď je pozabijím. Můžu to zničit? Nemůžu to zničit. Ale tak jestli máš nějaký kaktus, tak jako stát v pohodě, no. To necháme jo, vypálit a bude to. Myslím, že vypálit, no, takže já jo. Hodím takhle jo, a už se nice. Vypaluje. Nice, úplně super. A upgrade už taky mám, takže ty máš tady. Jo, díky. 5. OK, tak teďko musíme chvilku počkat, a nech se nám udělat ještě jedno barvivo a mělo by to být v pohodě. Jsem docela zvědavý, jak se teďko potom zase upgrade, a počkej, to bude teda jakože 3x3 fakt, jo. No to bude zajímavý. Ukaž nahoru, sem, slime block, a mám jich 5. Mám jich 5. A dáme to teda... Takže to hoď třeba na Titan, stačí to na to jenom hodit. OK. Well done.
A upgradeoval si tenhle ten. Kurňa. Pokazilo se to. Hele. Mám nový recepty. Nový recepty taky? Nebo to máš jenom ne, já zase? Ty ho máš jenom právě. Ale i tak, hele, ono v podstatě stačí, když jenom jakoby upgradeneme jeden, nemusíme jich upgradeovat možná víc. Možná si ty zbytkový právě máme nechávat, jakoby, ne? Na ty další craftingy, co ty myslíš? To by se to rozky hodilo, tady máš právě, že tady ten 4x4 a tam potřebuješ to. Zase tam potřebuješ další ten slimovej. Ten 3x3, jo, já to vidím, no. Kompresovaný kobl, sand a... Počkej, myslím, že už můžeme udělat normální TNTčko? Jo, už můžeme udělat 10-dolarový TNTčko. Na 10-dolarový je to normální, jo. Okej. Okay. Tak, přesně tak. To bych třeba jako vůbec nečekal. Dobře, ale tak v tom případě. Ou, oh, možná jsou dokonce i skeletoni, když si jich spavnou. A znovu všichni tři stříli proti sobě, to je zajímavé. Jo, takhle, my potřebujeme ten písek, který odbouchneme tím jednodolarovým. Jo, a on se tam možná generuje znova, mě tak aspoň teda přijde, protože... Jo, furt se generuje. Já jsem tam teďko byl právě a on tam už byl zase ten s tím kaktusem. Oh, nice. Takže počkej, takže já odbouchnu tady to. Jinak já mám už 7 zase gunpowderu, takže paráda. Jo, yeah. Mám hlínu. Vypadni, vypadni. Zabij Martina. Jsem to posílal na tebe. Okay. Ale počkej, ta hlína se tady negeneruje zpátky. Negeneruje, jo. Počkej, zkusí vykopat celou. No. Nic? Tak počkáme. Yes! A? Já jsem se jenom otočil a už tam je. Tak dobrý. No, že... Tak dobrý, tak se to nic rozbilo. Ale teda, když se na to koukneš, tak potřebujeme jenom to. Ukáž, co potřebujeme. Potřebujeme normální TNTčko, jasně. Sand 4x a 4x gunpowder. OK, já mám gunpowder. Aha, teď co mám. Paráda. Hop, na. Tak to můžeš vycraftit, jestli chceš. A jestli TNTčko určitě na 100% to 1-dolarový máš. Přesně tak, 1-dolarový TNTčko mám. Nice. Takže, udělám to takhle. Hoď to tam. Pum, pum, pum. A 4 gunpowdery a... Wow, oh. You made $10 TNT. You are getting better. Máme 20 10-dolarových TNTček, počkej, hodím ti půlku. Prej, you are getting better. Ok, hej, počkej, ale než to půjdem udělat, já si potřebuji udělat i ten flint and steel, protože... Jo, hoď mi lopatku, prosím tě, já si musím udělat... Jo, tady máš. Musím si sehnat flint, protože mě triggeruje to, že nemůžu nic zapalovat, jak bych to tady taky hodil někam. Nápad, takže hej, my potřebujeme teď to, my potřebujeme... Načišit... Kobl. Kobl by se hodil, no, a to podle mě bude tady, no. Tady. A to odbouchneme s 10-dolarovým TNTčkem. Ano, 10-dolarové TNTčko, dobrý, už mám flint, paráda. Martin Davis Stonehenge, ok. Flint a Iron obráce, boha, dobrý. To je hustý, že prostě takhle, aby si pokračoval dál, tak musíš vždycky si prostě vytvořit něco lepšího, protože to... A zkusit to odpálit. Neodbouchneš. Nice. Ten dělá dobrý damage. To teda. Hodně dobré. A v podstatě my si můžeme udělat i kompresovaný kobl, co jsem tak viděl. Jo, ten, když se koukneš ke mně, tak ten potřebujeme, ten můžeme, oh. S tím můžeme udělat obsidian. Obsidian? Počkejte, že... Koukni ke mně. Jo, sorry, jo, obsidian, dva obsidiany dostaneme ze celého stacku, nebo jakoby celého bloku, jakoby, když chcete craftit, no. Dobře, no, tak počkejte. A 4x4 crafting mám tady, potřebujeme... Tak. Ne, tak potřebujeme jenom kompresovaný ten. Jenom kobl, že jo? Jenom kobol potřebujeme kompresovaný, takže tak hoď to tam. Já ho tam dám. Po 10. Jeden. Hop. Dobrý. A druhej. Hop. A mám dva. Zatím teda. Jo, já mám na 5. Dobrý. Já mám jeden, ten kompresovaný. Dobrý. Já z té hustý, jak to takhle jede. Až nebudu klikat, můžeš tam bejt furt. Nemám ten slime, jde za náma, parchant. Pokusil se. Je, on jde zatím. Dobrý, mám to. Dobrý. Tak dám tady jeden a... A vůbec co to teďko craftíme, jsi říkal, že ten
obsidian. A k čemu ten obsidian potřebujeme? To já nevím, možná na ten další, až bude další upgrade. Počkej, já hodím ten obsidian. Pum, to 10-dolarový taky. To bylo press F for me when holding, jasně no. 10 obsidian crafting recipe. Ty kraftící recepty tam teda taky hodím. Ale teda, já vycraftím ten 4x4. OK. Teď já jsem ti hodil teďko ještě teda ten stone. Protože nevím, co s ním bych teďko dělal. Ještě budeme potřebovat nějaký, nebo ne? Oh. Jo, počkej, já to musím hodit na 3x3, počkej, tak aha. Jo. Well done. No, tak to je trapárna. You made a 4x4 crafting table. Check out your new recipes. Ah, nový recepty. Takže počkej, takže já hodím jenom tady zpátky. No, na to 3x3 to už tě hodno. A teď mám já recepty, takže já hodím ty předchozí recepty a máme... Oh, my už jsme dostali další recepty, my jsme dostali jaký recepty máme? Na 100-dolarový a 1000-dolarový. Oh, nice. Takže když se koukneme nice. Na tady... No, tady máme samozřejmě ještě tady ten. Jo, počkejte. Počkej, diamanty? No, to potom asi evidentně budeme moci odbouchávat, aby jsme dostali diamanty. Tady ale koukám... teda, tady máme wow. 100-dolarový. Wow, 100-dolarový TNTčko bych chtěl ještě dneska určitě minimálně udělat, takže to skvěle zkusíme. Potřebujeme teda slime, dvakrát normální TNTčko, dvakrát, jo, gunpowder mám, to je v pohodě. Jo, a... potřebujeme vlastně jenom jeden kompresovaný ten kobl, takže počkej. Jo, tak ten zařídím, ještě zařídím slime, nebo máš slime nějaký? Slime právě, že mám. Jo, dobrý, tak to je v pohodě. Tak to stačí jen pořídit jen kompresovaný a máme to hotový, takže to ještě taky odbouchnu. A tak, bum. A hodím to sem. Se nám to hezky vyresetuje, víte co? Kobl. Bum. Tak, teď se to vyresetuje, to máme zase plný, tak. Tak to tam hoď, ať máme lepší TNTčko. Z TP 4x4 krafťák, VTF, jako kde to můžete vidět, hej? Přesně tak. To je hustý, jak se takhle dává furt dál. Jo, jinak, hoď mi gunpowder. Jo, raz, dva, máš tam. Děkuju. Já bych se s tím a mohl upgradenout tady tyhle ty... Koukej na to. Oh nice, zelený 100-dolarový TNTčka. Paráda. Může ničit nether brick a gold ore. Okej, okay, takže počkej, já jdu na gold. Já chci gold. Bereme gold, já to dám třeba sem. Schválně to odbouchnu. Oh yes, oh, to byl docela dobrý rozptyl. Já jsem zničil skoro celý naleziště goldu, no. Vendali, víš, co mi teď dochází? Jak máš tady tu nether zónu? Tam tak, počkej, tam je nether zóna? No pojď se kouknout, tady zbývají dva obsidiany. Aha. Počkej, co? Ukaž to? Jasný. Takže myslíš, že bychom je dali nahoru, zapálili to a půjdeme někam? Přesně tak. Oh, no vypadá docela zajímavě. Špatně. Přesně tak, to vypadá zajímavě. Proto máme tyhle ty 100-dolarový TNTčka, aby jsme tam potom jako šli a... mohli něco odbouchávat. Odbouchli něco v nedru. No. To bude zajímavý, to bude určitě zajímavý. No ale, ok, lidi, já myslím, že teď to asi dneska ukončíme, protože jsme toho docela dost tady nabrali. Máme nový TNTčka, úplně zelený, červený, klasický, a pak je tady, no, 1-dolarový šity. No, chápeme se. Takže tak, tamhle jdu zabít ještě slime a pokud se vám videjko líbilo, nezapomeňte hodit like. My se uvidíme příště u dalšího pokračování z tohohle světý mapy, kde budeme teda se kraftit nejlepší TNTčko, co může být vykraftěný kdy v životě. 1 milionový nebo kolik nul tam je, já už ani nevím. Takže prostě chápeme se a uvidíme se někdy příště. Takže zatím, čus. Ahoj.